Klapka, můžeš. Ulízně si vlasy, prosím tě. Nemám ho tady. Změna. Čtvrtým způsobem jsou přeskoky přes švihadlo, kdy jde noha přes švihadlo. Ty vole, nesmíš čekat s tou změnou! Jirko, hraješ basket? Basket nehraju. Sledujte tedy Jirku. Správně vyběhne a při návratu správně přiběhne. Dívám se na tebe a děláš to správně. Lech se, dej se správně dělat. Stop. Vám díky za podívanou. Já chci ještě. We'll be right back.